nepřilo, tak si povíme ještě jedno. Dobrý den, dobrý den, dneska máme prýma den. Máme dneska zlobit nebudem. Tak, no tak zkusíme ještě po Kájovi naši lomenice všichni. Naše lomenice je ze všech lomenic ta nejlomenicovatější. A po Karolince, jak to bylo s tím krkem bolavým, všichni dvakrát. Kuba řekl, ukaž mi N-O-S. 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 Co to je? N-O-S. Kuba řekl, ukaž mi T-U-S-U. P-U-S-U. Pěkně nahlas, máš stupenku, pojď nám rozkliknout obrázek. Další, už se někdo připravuje? Uvidíme. Barborko. Krásně, máš stupenku, pojď nám. Uděláme tady takové místečko, ať se Barborka sem dostane. Podíváme na obrázek. Dobře. Mládíku, připrav pusinku. Sá! Ano, hezky nám nás to bylo. Utíkej, kdo další dostane vstupenku? Kájo. Se! Neslyšela jsem. Se! Teď jsem to slyšela. Utíkej na další. Kdo má dobře, oni vědí, že já už jsem pustila prohlídnout. Všichni uklízejte.